se těší na půlnoční překvapení letošních maturantů. No vidíte to, jak to jde. Takhle to má vypadat. Dámy a pánové, nesmím říct vůbec k tomu nic. Já osobně jsem to ani neviděl. Ale doufám, že všichni jsou na svých místech tak, aby to klaplo absolutně na poprvé. Možná, že někteří z vás takhle dám ruku do ohně, že všichni, kdo jste tady v pardubickém Ideonu, uvidíte něco, co jste v životě neviděli. Možná, že někteří z vás už to v životě ani neuvidíte. Takže proto si myslím, že my jsme připraveni. Dámy a pánové, velkým aplausem přivítejme letošní půlnoční překvapení!